Televize Nova představuje podzimní program, tak Patricie, jste toho součástí, já vím, že ano, jedna rodina, že? Ano, jedna rodina a plus taky návrat do ulice po 5 letech, tak to je taková pro mě velká věc. A vlastně i se objevím v pár epizodách show Možné je všechno. A co se stalo na té ulici? Vy jste dostala nabídku nebo jste se rozhodla? Ne, já se přiznám, že bych se sama od sebe asi nevracela, pro mě už to byla uzavřená kapitola, ale volali tvůrci s tím, že vlastně 20. sezóna a že bych tam chtěli udělat to trošku jako sezónou návratů. A já tak vlastně tím, že jsem tam strávila 14 let a pořád se mě na to ty fanoušci ptají, jestli se vrátím do ulice někdy a tak dál. Tak já jsem to cítila jako takovou svou lehkou povinnost pro ně, že udělat jim radost, že ta Tereza se vrátí. Takže jsem říkala, jo, tak OK, tak pojďme to udělat. Vrací se tam i Kuba Štáfek? Já úplně nevím, jak dalece se tohleto zatím komentuje. Já radši tohle nebudu komentovat, protože nevím, jestli se smí něco říkat. A jak si užíváte léto, Patricie? Užívám, já jsem měla volný celý červenec, což bylo úžasný a teď jsem skočila zpátky do pracovního procesu, takže už mi volníčko skončilo, ale stihla jsem toho spoustu, takže jsem ráda. Koukala jsem, že jste byla na dovolené u moře, tak s kým jste tam byla? Byla jsem se ségrou, která sebou měla svoje syny dva a já jsem byla s malou, takže jsme byli, počítali jsme to se ségrou, že jsme spolu naposledy byli před 12 lety. Takže to bylo strašně fajn, že protože fakt se ségrou na sebe máme málo času, tak to bylo příjemné strávit společnou dovolenou. No Vrabci si štěbetají, že máte nového přítele a že by měl být dokonce z branže. Vidíte to, tak to vědí Vrabci víc než já. Jak jste se poznali? S kým? S Vrabcema? Ne, s přítelem. Nezlobte se, nebudu určitě tohle to nějak komentovat. A co děti? Děti? Já mám zatím jedno. No, pardon. Ne, v pohodě. V pořádku, dcera. Dobrý, má se dobře. Jaké máte vztahy teď s Tiborem, s bývalým manželem vlastně? Nezlobte se, já fakt soukromý život vůbec nebudu komentovat.